To jsou Halenkovice. To je ta vesnička, která už 9 roků týden co týden dává dobré jitro Antonínovi Holáskovi, když odjíždí do své Ostravy. Tonda v Halenkovicích sice bydlí, ale doma je v Ostravě. V Halenkovicích se najdou pěkné kopce a lesíky, pěkné výhledy do kraje. V Ostravě se najde pěkný kus práce. Takové práce, kterou on má rád. Tonda Holásek je jeden z těch, kteří byli za kmotra nové huti Klementa Gottwalda. Je jí dnes teprve 9 let, ale každý rok toho železného dítěte, to je román. Veselý i smutný, jemně psychologický, i drsně dobrodružný. A v každé kapitole tisíce nenápadných našich lidí. Říkalo se staveništi také Donbas i Aljaška. Ale nakonec se všichni domluvili po česku a po slovensku a železo teče a jeho plná řeka. Do dneška chodí za Holáskem na tesárnu pohlednice ze všech světových stran. Píšou mu ti, kteří u něho pracovali. Oslovují ho táto. A tak má kromě svých 2 vlastních ještě stovky synů a dcer. A že čas běží, tyhle dětičky zakládají své vlastní rodiny a Holásek je dnes tak říkajíc dědečkem na běžícím páse. Skoro o každém vnoučeti dostane zprávu. A ta zpráva skoro vždycky končí stejně. Pozdravuj náš Donbas. Lidé přišli, vykonali dílo a zase odešli. Ale některé už huť nepustila. Zvykli si jeden na druhého a zůstali spolu. Lojza Buchtík, na počátku zedník, dnes ředitel stavby. Chlopčík, dříve montér, dnes jeden z vedoucích 3. pece. A o Holáskovi už nic, on nemá rád, když se o něm moc mluví. Ti 3 veteráni se sejdou zřídka a nikdy to není jen tak. Tady se sešli u základů 3. vysoké pece. Co pak dnes? Dnes už jsou zkušenosti. Ale tehdá. Tehdá na podzim roku 1949. Tam, co se pasou ty krávy, bude stát vysoká pec, povídali. A trochu je škrtili límečky, i když se tvářili samozřejmě. Opravdu to nešlo jako na másle. Všude byl jíl, zaručeně pravý kunčický jíl. A na každém kroku takzvaných obtíží růstu, že se jim tmělo před očima. Na stavbě ocelárny si vysloužili ostruhy mladí brigádníci, chlapci i děvčata, nejen svými písničkami. Vy z nich, kteří snad přihlížíte, už se ztratili mozoly? Už se zahojili záděry a rozbitá kolena?
Artisté z varieté by se možná rozmýšleli, kdyby je někdo přemlouval k vystoupení, jaká tu denně v roce 51. pořádali montéři na ocelárně i na kovárně. Co to všechno stálo nebezpečné práce? Kolik tu chybělo odborníků, rukou i zkušeností? Jediné, čeho bylo dost, byla právě ta dobrá vůle a to přesvědčení. Jako třeba v září 1952. Stavba druhé vysoké pece se tehdy opozdila z takzvaných objektivních příčin, a to jsou ty nejhorší. Termín zněl do 1. října 1952 jako závazek k 19. sjezdu komunistické strany Sovětského svazu. A montery na celé naší stavbě, hlavně na důležitých úsecích. Začátkem září to znělo jako nemožnost, ale pak výzvy, porady, schůze. Povel k útoku. Zajistili splnění vládních termínů. Rozvinuté socialistické závazky a soutěžení na počest 19. sjezdu Všesvazové komunistické strany bolševiky. Počítalo se na hodiny. A málo kdy měla hodina tak málo minut, jako v září 1952. Tehdy teprve dostávala pec své první kalhotky o váze 20 tun. Každá vteřina byla dobrá a každý pohyb prstem musel být přesný. Trocha smůly, trocha nešikovnosti a nezhod, práce se nedařila. A aby to všechno dostalo správný přírodní rámec, dalo se do deště. Byl to studený, vlezlý, zlý déšť, při kterém klouzají nohy, nástroje padají z rukou a člověk se vzteká na všechno a na sebe nejvíc. Pět dní. Na štábech se dveře trhaly z čepů. Čtyři dny a poslední kapka přetekla. Nejde proud. Tak jako za stara. Každou cihlu ručně vytáhnout až nahoru k šamotérům.
Poslední večer před 1. říjnem, plný ticha a očekávání. Pak se večer proměnil v noc a přišly hvězdy. Pak i hvězdy k ránu pohasly, ale svářecí pájky jiskřily dál. A když pohasla ta poslední, bylo ráno a narodila se nová pec. Řada soudruhů, kteří se na snímcích účastní té velké chvíle, už není mezi námi. Ale jejich památka žije. Druhou vysokou pecí se rozběhly i další provozy. Kde bzučel kdysi čmelák na špatné jetelině, sune se u pecí rudný jeřáb, největší v Evropě. Kde vítr ohýbal nízké žito, staví se vagóny na hlavu. Kde babka žala trávu, rachotí vozíky vysokých pecí. Všechno na pohyb malinké páčky, na stisknutí knoflíku. Až se zdá, že to všechno běží samo od sebe, jako ty mráčky na nebi. Ale to se opravdu jen zdá. U vysokých pecí všechno dnes běží podle přesného jízdního řádu. Železo však chce zušlechtit. Technika vystřídala lopatu, přesné přístroje doplnily zkušenosti tavičů.
ocel způsobně bublá a jeřáb vytáhl ingot z hlubinné pece jako nic. Potom je svěřen ingot do výchovy válců. Válce si s ním pohrají, pošlou jej sem, pošlou jej tam, úplně tak, jak si to přejí tito dva mladí pianisté. Jde to jako z not. A co pak jen malé ingoty? Tady dostanou tvar a vychování nejtěžší kusy. Všechno na impuls pák a páček, které ovládá jediný muž. Tak pracuje jeden z největších evropských kolosů svým 11tunovým bucharem. Pohleďte, jak vypadá nová huť Klementa Gottwalda dnes, po 9 letech. Chcete-li se jen trochu zamyslet, přátelé, přiznejte, když takové ocelové město dokázali naši lidé vystavět a uvést do provozu v několika letech, není to svědectví, co všechno ještě dovedou? A opravdu, lidé se stále o huť dobře starají. Chystají pro ní dárek. 3. vysokou pec. Základy jsou hotovy. Teď jenom všechno dobře rozmyslit, abychom byli právy závazků, které jsme si uložili. Montéři počítají. První vysokou pec montovali 18 měsíců, druhou 10 měsíců. Když se to vynásobí, když se výsledek umocní československou šikovností, tak nám vyjde, je to možné, že 3. pec bude stát za 4 měsíce.
začíná znovu. A zase to známe, ještě trochu doleva, ještě trochu nahoru a kupředu. Zvláštní věc. Není tomu ani tak dávno, co lidé přirovnávali hutní pece k peklu. Jejich záře jim byla úděsná. A my se dnes díváme do toho žhavého deště a je nám pěkně u srdce. Čím to může být? Hle, při pohledu na tuto žhoucí, svítící a tančící ocel cítíme sílu. Sílu našeho lidu.